Rozrůstající se města stále častěji narážejí na problém, jak odvést dešťovou vodu z nově vznikajících zpevněných ploch. Vodní zákon společně se stavebním zákonem ukládají všem stavebníkům upravit současně i nakládání s dešťovými vodami. Přednostně jde o vsakování, regulované vypouštění do vod povrchových, až teprve poslední možností je vypouštění dešťových vod do kanalizace. Malé průměry kanalizačních potrubí nebo nedostatečná kapacita koryt místních recipientů nedovolují dostatečně rychle převést potřebná množství spadlých dešťových vod. Kanalizace se zahltí a voda z území neodtéká. Řešením tohoto problému je vybudování zasakovacích systémů nebo zpomalovacích retenčních prostorů, buď klasickým způsobem v podobě například akumulace v otevřeném vsakovacím průlehu, akumulace v betonové nádrži, použitím štěrkových podzemních prostor nebo novým progresivním způsobem v podobě vybudování podzemních retenčních prostorů z plastových vsakovacích bloků, boxů nebo tunelů. Pro svoji vysokou akumulační schopnost a jednoduchost instalace jsou vsakovací plastové systémy již řadu let často používaným a oblíbeným řešením. Příkladem progresivního řešení je systém podzemních vsakovacích bloků AS Nida Plast nebo AS Nida Flow, který je jedinečný svým samočistícím efektem díky způsobu nátoku. Běžná řešení akumulace zaústňují nátokové potrubí dešťových vod přímo do retenčního objektu. Nečistoty jsou tak v tomto prostoru zachycovány a postupně akumulační prostor zanášejí a znemožňují snadné zasakování. Systém společnosti ASIO využívá spodního vertikálního plnění retenčního objektu. Pod retenční objekt, tvořený vsakovacími bloky, je dešťová voda přivedena přes drenážní potrubí obsypané štěrkem, odkud se nečistoty nedostanou dále do systému. Z prostoru drenážního potrubí jsou pak případné nečistoty samovolně vyplaveny. Systém je také dobře přístupný pro čištění pomocí vyplachovací trysky nebo vizuální kontrolu kamerovým systémem. Vlastnosti vsakovacích bloků. Jedná se o velmi lehké plastové voštinové bloky o rozměrech 2,4 x 1,2 x 0,52 metru. Struktura připomíná včelí plástve. Bloky jsou vysoce odolné proti vertikálnímu zatížení. Tloušťka stěn plástů je asi 1 mm, což umožňuje vysokou akumulační schopnost, minimálně 95%. To je více než trojnásobek oproti tradičnímu štěrkem vyplněnému podzemnímu prostoru. Bloky typu AS Nida Flow jsou navíc opatřeny kanálky pro snadné horizontální rozptýlení akumulované dešťové vody v systému, což umožňuje odlišnou instalaci systému do terénu, která výrazně snižuje výdaje na výkopové a stavební práce. Na horní i dolní ploše bloku je za tepla natažena vysoce propustná geotextilie, která chrání akumulační prostor bloku před zanesením nečistotami. Instalace. Do výkopu s rozloženou geotextilií, případně nepropustnou fólií, se položí drenážní potrubí, které se obsype vrstvou štěrku. Nyní se začnou postupně skládat vsakovací bloky AS Nida Plast. Druhá a další řada se skládá vždy v otočeném směru. Tento systém instalace nevyžaduje žádný spojový materiál, ale lze ji provádět ve dvou lidech bez manipulační techniky. Přivedená dešťová voda se rozlije v podkladové vrstvě štěrku a následně plní nebo vyprazdňuje vsakovací bloky. V případě instalace bloků typu AS Nida Flow se vynechá podkladní vrstva štěrku. Do mezery spodní vrstvy bloků je položeno drenážní potrubí a obsypáno štěrkem. Další řady se skládají stejně jako v případě bloků AS Nida Plast. Díky drážkám vsakovacích bloků AS Nida Flow není potřeba pod retenčním objektem vytvářet rozvodnou vrstvu štěrku, tím je snížena celková hloubka výkopu. Na dokončený retenční objekt se položí odvětrávací potrubí. V případě bloků AS Nida Plast se odvětrávací potrubí překryje vrstvou štěrku pro zajištění horizontálního proudění vzduchu nad retenčním objektem. V případě bloků AS Nida Flow je horizontální proudění vzduchu zajištěno drážkami na horní ploše bloku. Celý objekt se překryje geotextilií jako ochrana proti zanesení zásypovou zeminou. Kolem retenčního objektu se provede konečný zásyp. Objekt zasakovacích bloků je kompletní doplněním nátokové a odtokové šachty. Odtoková šachta je zpravidla vybavena regulačním zařízením pro škrcení odtoku.
Využití systému AS NIDA. Bloky lze využít zejména pro retenci s regulovaným vypouštěním nebo následným zasakováním, ale také například pro zvětšení objemu vsakovacího průlehu nebo jako podzemní požární nádrž. Všechny části potřebné k sestavení zasakovacího systému a odborné poradenství vám poskytne společnost ASIO. Hlavní výhody systému AS NIDA. Jednoduchá a rychlá instalace. Vysoká spolehlivost systému proti zanášení bloků sedimenty. Samočistící schopnost systému, odolnost.